Tak, čau lidi, já vás vítám u svého dalšího videa a dneska si ukážeme, jak si vyměnit na Minecraftu skin. Takže dneska to nebude vůbec o Minecraftu, takže Minecraft vypneme, pardon, já si to stopla, a půjdeme na Google. Počkáme, až se nám to načte. A najdeme si na stránku Minecraft Minecraft skin Minecraft skin a mělo by se nám tam ukázat Minecraft Skin Streak. Takže na to klikneme a tady dáte Baverse. A tady máte různý skiny, prostě najdete si, podívejte, kolik tady těch skinů je, jich strašně. Je tady roztomilé. Takže vyberete si nějaký skin, dám příklad třeba, třeba například, co tahle, to se mi nelíbí, ani tak něco, tak třeba tuhle, no, to je podobná týmí, co mám, ne, to taky ne, takže já si vyberu skin, nějaký na rychlovku, to je úplně jedno. Třeba, dejme tomu tady ten, no. Takže zalíbí se vám skin a prostě klikněte na ní a tady máte download skin. Můžete si ho prohlídnout, jestli se vám opravdu líbí, dáte download skin a musíte být na Google, jo. Asi na něčem jiném vám to nepůjde. A teď, jak se vám to stáhlo, tak si to přetáhnete jenom na plochu. Tak, tady to asi nevím. A teď tady, jak vidíte, máte tady ten skin. Takže můžete si vytvořit nějakou složku, nebo ho můžete nechat na ploše, jak chcete. Já tady mám moje Minecraft skiny a strčíte ho dovnitř a tady ho máte. Jak vidíte, já jsem si tady už postahovala spousta skinů. Takže tady máte ten svůj skin. A teď si najdete na další stránku a napíšete tam znova Minecraft skin, ale tentokrát to nebudou stejný skiny a měly by vám tam někde naskočit skin, no tak nic, jo, tak nedáte skin, ale skins. A tady máte Minecraft offline skiny, takže kliknete na to. A tady dáte hlavní stránka. Což jsme na hlavní stránce. A tady instalátor módu, kliknete prostě na to, no. Nic se neděje, prostě si vám tady něco stáhne, nevšímejte si toho. Nastavit skin dáte. A ten napíšete sem svůj nick, heslo, který máte, znovu heslo, e-mail nemusíte zadávat a máte tady tu vaši složku skinů. Vy si najdete na ten svůj, já ho mám tady, dáte otevřít a tady máte to jméno toho skinu, dáte nahrát soubor, znovu si otevřete Minecraft, musíte se odpojit, znova připojit a já ho mám na sobě, nevím jak vy, ale doufám, že vám to pomohlo, dávejte lajky, dislajky, no to spíš ne, a komentáře, takže no, ono ani moc není, viděli, že jsem si změnila skin, ale to je jedno. Takže čau vás!